Proč asi říkáte, že mám teď na sobě puntík? Protože to je s počítačem. Amerikán. Bum, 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 bum. Ne. Chtěl jsem vám říct vaše co na prd. Já vám něco ukážu, počkejte. Tak. Tady mám můj telefon, vodebka. Na nic. Úplně na nic. Stojí. Podle mě to stojí 25 3 tisíce, ale jestli chcete tak tak napište do komentu. Tohleto a ty nebo tady prodáme iPad. Tablet za zkrátka to, ne, aby si to ustřih, ty vole, ty dráty. To je za 12 000, protože budou dobrý, jako, ale protože máš malou zádu, to budou vidět teďko. Já prodám za 12. Když je trošku škráplej, tak je hodně, 1000 málo. Máš tu obou stranu lepenku? Jo, tady malinko strašně, no. Tady strašně malinko, já vám to ukážu. No, to přiděláme, ale... Počkej. No, tak, takže to budeš mít tady takhle, jo? A ještě jo. Kde máš tuhle lepenku, to zalet. Já nevím, jak to je, jo, zatím. No, tak jdem na chvilku. Jo, tak jo, tak když je to. Počkejte, já něco jenom teď provedu. A teď to ne, tak to jde, no, tak... Počkejte, neukazuj se. Okay. Jo. Tak jo, tak čau.